jeden z našich dvou drobných zástupců rodu Vicia. Tohle to konkrétně je Vicia hirsuta. Od velmi podobného druhu Vicia tetrasperma se při kvetení pozná relativně snadno. Vicia hirsuta má květy bílé a obvykle je jich větší počet těch kvítků v květenství, zatímco Vicia tetrasperma má ty kvítky obvykle dva a jsou nafialovělé. Další znak, který si asi na tady tomto foťáku nebudeme schopni ukázat, je znak, který se nachází na palistech, a na to se můžete podívat jinde.